Přeju vám krásný dobrý ráno a vítám vás u vlogu. Je to asi po roce vlog. A říkala jsem si, že dneska je takový zajímavý den. Ano, přítel, seznamte se. A takový zajímavý den, nebo zajímavý den, večer jdeme s Lucí na jeden křest, jedny knihy. Předtím si dáme kafe a tak je pondělí. Já mám teda výjimečně volno po x letech asi. Tak, no a teď jdeme do Lidl, což idiot. A mají slevy, mají mexický týden. Tak jdem do Lidl a budeme dělat chili con carne dneska. No, tak jsme se vrátili z obchodu. Máme tady tašku, obrovskou tašku jídla různýho. A bylo to strašné teda v pondělí chodit nakupovat, to chcete, protože prostě důchodci si jdou prostě na nákupy taky. A strašně lidi, obzvlášť v Lidlu. Jako Lidl je dobrý, ale za ty lidi to možná ani nestojí. Právě jsem přemýšlela, že vám ukážu i co jsme si koupili, kdyby vás to zajímalo, co jako jíme, co nejíme. A budu vařit chili con carne, tak vás klidně vám ukážu, jak to dělám. Takže máme tu obr nákup a tady ty jogurty, protože mají mexický týden. Lidlu, tak jsme si je vzali vyzkoušet. Já jako nejsem vůbec jogurtové, nejím, ale vyzkoušet si jídlo na ruce, tortily, které nikdy nesníme, tak bude challenge je sníst. Pak máme chalapeno z papričky a já poslední dobu úplně ujíždím na chalapeno z paprička, takže si je můžu dát jenom třeba na chleba nebo tak, fakt je miluju. Tak tady máme vajíčata krájený na chili con carne, pak je tu, jsou tu fazolky s tím, s kukuřicí, a to je taky do chili con carne, zakysená smetana, taky chili con carne. Zkuši, co vyšlete, to asi není tak zajímavý. Pak máme tady muffinky z Marks & Spencer, ještě jsme měli smutíčko od nich. Česnek, to půjde do chili con carne. Mrkev, paprika, to budeme taky potřebovat. Čokoládu, já miluju lidlovskou čokoládu, jako podle mě jedna z nejlepších. Sýr, letý maso, vegani a vegetariáni, omlouvám se. Pak tady máme kafe a to kupujeme v Chibu, protože já miluji dobrý kafe a tohle je fakt, tohle jsme neměli, nebo já si nepamatuju, že bych ho měla, minule jsme měli s tím slonem, to bylo moc dobrý. Pak tady máme tortilky takovéhle a utěrky a tenhle zázrak, to je asi jedna z nejlepších věcí, který Lidl vůbec kdy vymyslel, to jsou takový ty utěrky do domácnosti. A ty já mám moc, moc ráda, protože s tím utřete úplně všechno a jsou jako i vonavý tady ty, dost. No a ukážu vám recept chili con carne, když už vařím a pak vám ukážu i postup, ale každopádně, co budeme potřebovat, tak je to mletý maso, vybereme vždycky půl na půl, pak je tady jeden artičok, my ho máme trošku chcíplýho, ale jako myslím, že bude dobrý. Mrkev, červená cibule, česnek, papriku tam dávám, krájený rečata, zvlášť dávám většinou fazole a zvlášť kukuřici, ale prostě koupili jsme tohle, tam už je dohromady kukuřice a fazolky. Pak jsou samozřejmě olivový olej, já většinou dělám všechno na olivovým. A pak z kouření budete potřebovat chili mleté a můžete vzít jako i chili papričku, ale tu nemáme. Pepř čelený, kmín celý, sladkou papriku a můžete tam přidat trošku z kořice. Takže mám nakrájenou cibulku a artičok a ty tu hodím do pánve rozpálený a mezi tím si nakrájem mrkev na kostičky a papriku a až cibulka se trošku jakoby v peče, tak tam hodím vlastně mrkev a papriku a počkám, až mrkev začne být trošku měkčí. No, takže na pánevku jsem už hodila i mrkev, papriku, mám to už artičok a cibuli. A počkám teďka, až mrkev začne být trošku měkčí a budu tam přidávat vlastně mletý maso. Tak zeleninu už jsem měla připravenou, teď tam dávám mletý maso a musím ho pořádně rozdrobit. A mezi tím jsem si tady připravila česnek.
Tak už mám rozdrobený mletý maso a počkám si, až vyvaří všechnu vodu, co sobě mám. A pak budu dávat koření. A do vegetariánské verze, pokud jakoby někdo nejíte maso, tak tady bych se nebála přidat normálně sojový granulát, nebo tak, a ve finále to vyjde úplně stejně. Tak tak. A za chvíli budeme přidávat česnek a koření. Mně už se vyvařila voda z toho skoro a už se to začíná jakoby smažit. Tak je čas se tam přidávat česnek a koření a ukážu vám, v jakém množství. Česneku jsem tady nakrájela buď jakoby dva větší stroužky, anebo jsem měla jeden velký stroužek a dva takový placatý stroužky česneku. No, takže tam přidám česnek. Do toho. A pak tam dám velkou lžíci sladký paprky, si takhle. Přidám tam. Moc ho nemám kmínu, ale většinou se dává taky dvě lžíce kmínu. Nedrceného celého kmínu, takže lžíce jedna. Lžíce skoro dvě, no dokonce tady budou dvě. Ano, pak přidám černý pepř. Dám ho taky. Tak nějak tu lžíci. My máme docela rádi pálivit. A takhle taky nějak takovou jako necelou lžíci čili letýho. Nebo můžete vzít čerstvý a dát ho na začátku. Jsou čerstvý neměli, tak dám jenom takhle tak nějak jakoby letýho čili. Že takhle nějak tam mám vlastně koření. Ještě přidám asi malou lžičku z kořice, ale úplně trošku. Zamíchám to a nechám to asi tak 2-3 minuty se osmažit a budu tam přidávat další věci. Ještě jsem si tam přidala sůl, jako je to docela dost asi jasný, ale tak jestli budete vařit podle mě, abyste mě nezapomněli. Teď jsem tam přidala ty fazolky z kukuřici, přidala jsem tam ty tomaty, zamíchám to a dá se tam tady 2 kostky, teda my jsme našli čokoládu, tak se tam dá 2 kostky hořké čokolády, nebo tam můžete dát lžičku jakoby třtinového cukru nebo obyčejného cukru, aby ty rečete nebyly kyselý a pak se to nechá 10 minut na pomalým, jak se tomu říká, na pomalým ohni. Na pomalým ohni se to necháte prostě vybublat a pak to vovkáme. No a takhle vypadá finále. Tady není vidět vůbec. Tak, docela pěkný. Nasládlý trošku, viď. No takže kulinářské okénko máme za sebou, doufám, že podle toho třeba uvaříte někde, a když tak mi dejte vědět, já nevím, jestli vás vůbec baví se koukat na něco jiného než na knihy, to mi taky dejte vědět. A já už trošku nestíhám a jdu se přichystat a jedu za Lucí a večer jedeme vlastně na křest knihy, teď si nepamatuju úplně, jak se jmenuje, ale každopádně dress code je celá černá, tak si jdu něco na sebe vzít, jdu se nalíčit. A pak vás vezmu samozřejmě sebou a půjdu za Lucí a tak. Tak už jsem se udělala hezka. A v rámci teda možnosti. A jdu za Lucí. Nestíhám to. Což jako většinou se u mě nestává, ale dneska je takový den, kdy já opravdu nevím, co chci, jak to robí. A jdu za ní, tak vám ji natočím. A jsem tam tak asi za 20 minut. Kousíček. Tak se uvidíme u dalšího záběru. A že jo? Jsi hezka v tom záběru. Cože? Jsi hezka. Proto přesto chci hubnout, ano. Jsi špatná. Takže já mám tady skvělý kafe a byla to hrozně roztomilý. A Lucie řekla, že tohle je představa moskevského kafe, nebo prostě káva v Moskvě. Koňak v tom není, nebojte se. No a tak nějak tady fotíme a chystáme se ven, něco vyfotit asi i venku a potom půjdeme na křest a tam vás s sebou vememe, protože myslím si, že to bude dobrá akce, co myslíš? Protože tam bude Iva Frýlingová a Iva Frýlingová je jedna z mých nejoblíbenějších postav, který se přináší nějaký francouzský vlivy. Takže tak vás vezmeme sebou, uděláme si nějaké fotky vinku, protože co? Protože Lucie má tady největšího miláčka. Ano. Kterýho se pokusíme rozbít tentokrát. Jo, nerozbíjí ho. Tak vás pak vememe se.
No, my jsme samozřejmě pořád v kavárně. Lucie pracuje. A jenom jsem vám chtěla ukázat nějaké knihy, které tady máme k dispozici momentálně. A půjdeme, půjdeme přes jeden antikvariát na Národní třídě, tak to vás sebou vemu. Jinak tady máme Geniální přítelkyni číslo 1. Geniální přítelkyni číslo 2, protože jsme s Lucí fascinovaný těma knihama, že Lucie? Ano, to je dokonalá italská literatura o ženském přátelství a je to krásné a hrozně hutné a zároveň lehké. Ano. A jako je to pak nádherná kniha, jako tuhle knihu chcete prostě. Oni vám natočím i video recenzi. Pak tady máme takovou trošku uchylárnu, skrytá v Paříži, nebo skryto v Paříži. Já bych to doplnila. Ano, Lucie by to doplnila. Lucie, prosím, doplň mi je proč. Ano, toto vypadá jako naprosto odpadní kniha, ale já prostě naprosto jako fascinaci a závislost na Paříži. A na jakoukoliv knihu mi napíšete, že to je v Paříži. Dobře, beru i Francii, ale nesmí to být pozvolené, ale prostě v Paříži. Já to potřebuji. To, že to bude o ničem, řekněme slušně, to už vůbec nikoho asi nezajímá. Ale podívejte, tohle prostě to je Montmartre. No a moto je slavný svýma obálkama, jako pardon, moto obálky mě fascinují. Moto jednou tak a jindy tak. Ano. Jednou dobrý a po druhý, oh my god. A poslední je tady ta kniha o kočičkách a ta je teda jako moc hezká. Úžasná, je to cynický, ironický. Prostě pro milovníky kočiček anebo pro osamocený duše, tak si myslím, že je to úplně ono. A pro zlý duše. A my za chvíli jdeme na Národku. Konečně jdeme. Někam jdeme. A jdeme, kam jdeme. My jdeme vlastně do antikvariátu. Já bych to chtěla říct, že to je jediný moment na světě, kdy jsem větší než někdo. Ano. Lucie je větší než já a když jsme se seznámili po přechodu s telefonem, já si myslím, že ty řidiče mě momentálně tak milujou. A když jsme se seznámili, tak druhá věc, co Lucie mi řekla venku, tak bylo, že je to překvapivý, že je větší než kdokoliv jiný. A jinak... Není 8 a méně. Ano. A my jdeme do antikvariátu na Národce a něco vám tam natočím. Obávám se, že asi odejdeme těžké. Ano. Ano. A půjdeme na křest knihy s 120 knihama. Už terapie se jmenuje ta kniha. Terapie. Ta kniha? Ano. Terapie v noci, ne, se to jmenuje. To je možný, já jsem si všimla jenom o terapii. Jo, tak konečně víme, kam jdeme. Tak zůstaňte s námi. A pak pustíme vám nějakou dobrou písničku. Co musí být takový takový tadadá, tadá. To je tohle je moje dětství. To je Lenka? Lancová? Ne, to jsou komiksy Kačer Dome, je to super komiks. A byl Goofy a Mickey Mouse. To si taky pamatuju. I my v bývalým Sovětským svazu jsme měli komiksy. Já to nemám z bývalého Sovětského svazu. Tak asi po hodině jsme vylezli z antikvariátu. Já mám tady, mám Peťovu knihy, asi nějakých 9, 10, 12. A Lucie má nesčetné množství a paní už to jako vzdala počítat podle mě. Má dvě tašky. Ale upozorňuji vás, ty knihy jsou vesměs skoro všichni za 10 korun. Takže já jsem tam nechala Lucie 300 a mám 12 knih. A Lucie nechala 300. Má tam asi 30 knih. Takže asi tak. Takže prosím běžte do antikvariátu. Zachraňte knihy. Našeho ateliče moc nechodí. Takže my asi se 50 svýma knihama jdeme tady, podívejte se, jak Lucie chodí s knihami. A jdeme na křest knihy, abyste to pochopili. A teď jsme si dělali srandu z toho, že bychom mohli vlastně křtít ty knihy. Jakože pokřtit třeba Lustiga, nebo máme tam... Nejde. A máme tam třeba Hemingway, že bychom pokřtili, nebo Remarka, že bychom pokřtili. No, hodně těch dramat z 19. Ano, století, to můžeme taky pokřtit. Takže jdeme křtít vlastně křtěné dávno knihy. Tak nevím, jestli asi vás tam se budu. Víte jak, my totiž s Lucí nikdy neumíme. Máme takovou tradici. Ano, my máme takovou tradici. První tradice je přijít vždycky na křest o hodinu později. Minimálně. To chodíme normálně. A druhá tradice je ta, že hledáme většinou v místech, kde jako to místo nikdy není.
A to bych mohla dodala, že máme GPS. Ano, podle který neumíme totiž chodit. A tentokrát to byla moje chyba, protože jsem se sekla asi o 40 baráků. Co se stává, že? Takže dále vás budeme informovat, jestli se tam dostaneme nebo ne. Jo? Jo. Jedna taška, druhá. Máme tři tašky z antikvariátu. Máme 40 knih. No paráda, ve kterém jste byli? Právě můžete zamávat do vlogu třeba. Ahoj, máváme. Mávejte. To je ta kniha, kvůli které jsme tady. Peníka s pankuma. Tak jo. Tak já zase jdu, my se lidi neprzím. Samozřejmě první, co jsme chtěli, tak bylo jídlo. Já tě jen je to, já tady jedu kurtičku jenom. A tady je vlastně ta akce. To je docela pěkná akce, zavřená a tmavá. Zase tady není vidět. A máme tady takové erotické pomůcky. Jsou taky vidět úplně, ale nevadí. Rozumíte, chápete. Asi tušíte, o čem ta kniha bude. Nebo sbírka básniček. Trošku výhody blogerského života, ale pociťujeme to asi po dvou letech blogerství. Takže se jako... Až teď. Tak už jsem doma a mám tady spoustu knih. A těším se, až vám zítra natočím vlog, nebo teda vlog, já už blbnu, video, normální video, a bude to haul z antikvariátu, anebo celkově prostě haul za poslední dobu, co vy jste jako vy ještě ode mě knihy neviděli. Ale myslím si, že vzhledem k tomu, že tady mám asi 12 knih z antikvariátu, tak bych vám radši natočila vlastně jakoby z antikvariátu přímo, což si myslím, že takové ty tipy a triky, jak sehnat dobré kvalitní knihy za opravdu pár korun. A je to skvělý a je toho strašně moc. A ještě myslím, že mám tady ještě tohle a mám tady ještě tohle. Tohle je naprostý poklad ever. Mám tady tohle a myslím, že to je celý. Ano, to je celý, to je takovýhle knih z antikvariátu a je to úplně boží, nejlepší a zítra vám budu točit video. Jinak se s vámi jdu rozloučit, protože už si tak akorát udělám nějaký jídlo a kafe nebo čaj a půjdu stříhat a odpočívat a upřímně tím, jak dávám věci na Instastories a točím vlog a tak, tak už nevím, která by je. A jsem z toho taková jako unavená, že bych i chtěla nějaký soukromí a tak a volničko a jsem dneska doma večer sama, protože muž je na noční a tam moc nemusím, takže tedy pokusím nějaký zabavit. Mějte se krásně, doufám, že se vám toto video líbilo, když tak dávejte mi to vědět dolů do komentářů, anebo prostě dejte páleček nahoru, pokud se vám vlogy líbily a recept v něm, což mi přijde takový jako poprvé, co jsem to dělala. Tak každopádně dejte vědět, ať mám motivaci to natáčet dál, anebo vymýšlet nějaký jiný videa, které by vás zajímaly. A my se uvidíme brzy u dalšího videa a bude to haul z antikvariátu na Národce. A něco ve smyslu, jak koupit, myslím, že 12 knih za 300 korun, takže myslím, že to může být velmi a velmi zajímavý. Díky moc a uvidíme se u příštího videa. Ahoj!